Máte pocit, že být autentická na sociálních sítích je náročné? Nebo nevíte, co to vlastně znamená? V dnešním videu se podíváme na to, proč je autenticita klíčem k důvěře sledujících a jak ji prakticky zapracovat do vašeho obsahu. Ukážu vám, že být autentická neznamená ukazovat každý detail svého života, ale být v souladu se svými hodnotami a příběhem. Pokud chcete tvořit obsah, který s vámi skutečně rezonuje a přitahuje ty správné lidi, jdeme na to. Představte si, že potkáte dva podnikatele. Jeden říká, pomohu vám s tvorbou obsahu. Druhý vám poví, vím, jaké to je být zavalený prací, hledat způsoby, jak zjednodušit svůj obsah a stále přitom být svůj. U mě najdete řešení, které vám pomůže tvořit efektivně a v souladu s vámi. Kdo z nich si získá vaši důvěru? Autenticita neboli přirozenost je právě o tom druhém přístupu. V roce 2025 bude důvěra ve značky ještě důležitější než dnes a u podnikatelů jednotlivců platí, že oni jsou svojí značkou. Lidé hledají opravdovost, chtějí vědět, že za značkou stojí skutečný člověk. Autentický obsah ukazuje, kdo jste, co vás motivuje, jaké jsou vaše hodnoty. A právě to vytváří spojení, které obecný obsah nikdy mít nebude. Často slyším, že autenticita a profesionalita se vylučují. Ale to není tak úplně pravda. Naopak, když jste přirozená, stáváte se přesvědčivější a váš obsah působí profesionálně, protože dává smysl. Klíčem je začít u sebe. Co chcete, aby si o vás lidé mysleli, když vás sledují? Jaké hodnoty by měly být spojeny s vaší značkou? Když si odpovíte na tyto otázky, získáte základ, na kterém můžete stavět. A teď si možná říkáte, jak to všechno propojit do svého obsahu. Za sebe doporučuji následovat tyto 3 kroky. Tím prvním je, sdílejte svůj příběh. Lidé nechtějí jen informace, chtějí vztah. Ukažte, proč děláte to, co děláte. Jak jste se k tomu dostali? Co vás motivuje? Váš příběh je unikátní a nikdo jiný ho nemá. Dále komunikujte své hodnoty. Pokud víte, za čím si stojíte, řekněte to nahlas. Publikum vás začne spojovat s konkrétními tématy a pokud své hodnoty propojíte s praktickými radami, vaše značka se stane důvěryhodnou. A nakonec buďte konzistentní. To neznamená, že musíte být na sítích každý den, ale váš obsah by měl být v souladu s tím, co komunikujete. Když sdílíte, jak si ceníte upřímnosti a v dalším příspěvku říkáte, že být upřímná se nevyplácí, působí to z vaší strany nedůvěryhodně. Není pak jasné, jestli si za svým názorem stojíte, nebo se jenom přetvařujete. Výhodou přirozeného neboli autentického obsahu je jeho dlouhodobá udržitelnost. Nemusíte se stylizovat do něčeho, co nejste a stresovat se, jestli vás sledující odhalí. Pokud pravidelně komunikujete své hodnoty a příběh, přitahujete ty správné lidi. Z běžných sledujících se opravdu stávají věrní fanoušci, kteří vám důvěřují a chtějí s vámi spolupracovat. Takže co jsme si dneska řekli? Autenticita na sociálních sítích znamená být v souladu se svými hodnotami, sdílet svůj příběh a zůstat konzistentní. Díky tomu si vybudujete důvěru, která je v dnešní době stále důležitější. A teď mi napište do komentářů, co pro vás znamená být autentický. Co nejčastěji sdílíte se svým publikem. Moc ráda si totiž přečtu vaše názory a zkušenosti. Pokud se chcete dozvědět víc o tom, jak autenticitu přenést do svého obsahu a vybudovat důvěru, připojte se k programu Skroť svůj obsah. Tam vás provedu celým procesem od definování hodnot po aplikaci autentického obsahu na všechny platformy. Nezapomeňte dát videu palec nahoru a přihlásit se k odběru tohoto kanálu. Díky, že jste se dívali a těším se na vás příště.